Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, je tady už sedmá epizoda nebo sedmé vydání Posezení s Robinem. Nevím, jaký to dneska bude, protože já jsem, jelikož bylo ráno hezké počasí, tak jsem si malinko přivstal a dopoledne jsem strávil tím, že jsem čistil koberec. No a odpoledne jsem si zašel na pivo, takže jsem trošku v náladě, tak se omlouvám za to, jaký to dneska bude, ale nemuselo by to zase tak moc vadit, protože téma, které jsem si vybral pro sedmý díl nebo prostě sedmé posezení se mnou neboli s Robinem, je téma, řekněme, společenského chování nebo toho, jakým způsobem působíte na ostatní lidi a jaký první dojem zanecháte. Protože mě ten kamarád, díky kterému jsem vlastně začal tento typ videí nebo tento pořad nultým posezením se mnou, kde jsem povídal o svém kontaktu s mimozemšťanama, tak má výhrady k tomu, že tričko, které mám na sobě během natáčení videa, nevypadá příliš slušně podle něj. A to i přesto, že díky těmto horkým dnům je řada videoblogů a posezení se mnou a reakcí na YouTube kanály formou povídacích videí, dokonce i úplně bez trička. Tak to není tak úplně od věci, protože tím pádem vzniká téma pro naše sedmé posezení, které by mohlo být na téma je důležitější, jaký jsem, než to, jak působím nebo vypadám. Takže bychom se do toho mohli pustit s nultým posezením se mnou by to mohlo souviset s tím, že civilizace, kterou jsem poznal, právě takhle funguje, že je dobré ignorovat chyby a nedostatky ostatních, kvůli tomu, abychom zjistili, jaký ten člověk doopravdy je. Já jsem kdysi dávno, a je to doplňovací povídací video k přednášce o absolutní pohodě na webu EarthSafe, který právě je o tom kontaktu. Tak tam je přednáška,
která má jako doplňující materiál nebo doplňkový materiál takový povídání nebo příběh vyprávěný na videu o tom, jak jsem měl autobusem a tam byl nějaký smrdlavý pán a cílem toho bylo předvíst, jak by to mělo vypadat. A to tak, že tam byl nějaký pan, který říkal, dělal takovou legraci, že se s tím smrtelným pánem ptal, jestli s náma pojede dlouho, že jestli jo, že by si vystoupil. No a kdyby to v tomto momentě ukončil, tak by to bylo správné, ale on to pokazil tím, že pokračoval dál, že to je neskutečný, jaký jsou dneska lidi prasata, že se nemějou, že to je hrozný smrt, ty vole a podobně. Tak to už jako dobrý nebylo, ale dejme tomu, že tak. No a v tomto posezení se mnou bychom v tom mohli pokračovat, a to tím stylem, že by vám mělo být jedno, jak jsem na videích oblečený, protože jednak máme horko v létě a jednak je důležitý to, co říkám, a ne jak vypadám, což by mělo platit i pro takové věci, jako najít si nějakou ženskou, kde právě jsem to probíral ve čtvrtém posezení se mnou, které jste zřejmě ještě doposud neviděli, protože podle statistiky na YouTube to zatím nemá žádné zhlédnutí a jde tam v podstatě o to, že prostě jakou ženskou bych si představoval, anebo taky to, že by nějaká jakákoliv kamarádka v hospodě by mohla se mnou mít nějakou intimní chvilku, protože je kamarádka, protože k životu to patří, tak abych v životě o nic nepřišel, no ale o tom to tak úplně není důležité, jako když jako nejde nějak ošetřit to, jak starý člověk se na to kouká, tak věci, které jsou z hlediska zákonů o výchově mládeže přístupné od 18 let, nechci moc rozebírat, protože i když bych upozornil na to, že to a to video je od 18, tak nějaký dítě si to pustí stejně, bude mu to fungovat a mohlo by ho to nějak pokazit ve výchově nebo tak, což já bych nechtěl. Jsou lidi na YouTube, kteří takový videa dělají velice jako hojně a občas i upozorňuju na tohle, že jako to je pro plnoletý lidi a i když dostávají vynadáno od rodičů, tak prostě vysvětlujou, že to prostě není pro děti. To je například
případ kanálu Fatty Pillow TV neboli Fatty Pillow, což je takový tlustý kluk mladší než já jsem. Je s ním ohromná legrace, ale jelikož většina videí je vulgární a to tak moc, že to není vhodný pro děti, tak on říká někdy, že je to od 18 a že jako by se na to děti neměly koukat a že nemůžu za to, nebo že nemůže za to, že jim to funguje, protože to nějak technicky ověřit nejde. No, ale to teďko necháme bejt. Já bych se spokojil s tím, že když je takovýhle horký počasí, tak by vám to všem fakt mělo být jedno, jestli jsem v nákladníku nebo bez něj, protože pokud neukazuju nahou zadnici nebo jiné věci, tak by to mělo být v pořádku, protože kdybych to udělal, tak by mě video s takovým obsahem YouTube asi nejspíš zakouslo, s tím, že jelikož to patří Google, tak by mě Google zakousnul celý Google účet, takže bych potom nemohl to pořádně používat svůj chytrý smartphone s Androidem a tak dále, protože bych nemohl aktualizovat aplikace nebo si něco nainstalovat a tak, takže to nedělám. Zatím je všechno v pořádku, protože lidem prochází i daleko horší věci a to, co provádí nebo prováděl Fatty Pillow, to být nemusí. A to, co jsou věci, které já bych nedělal, tak se toho bát nemusíte. Takže Martine V, nebudu říkat příjmení, aby nebyly potíže, pokud si to pouštíš, tak se neboj, prochází to normálně, vypadat blbě to možná může, ale to je věc názoru a tolerance, jak kdo prostě vnímá to, jak by měl člověk na veřejnosti vypadat. A jelikož se zatím nic nestalo, tak je to v pořádku. Takže další věci, které třeba různým lidem procházejí a mě by neprošly a patří to do toho tématu, který probíráme v tomto posezení se mnou, je krkání nebo prdění ve videu. Asi by to prošlo Fatty Pillow má na svém kanále celou řadu videí, kde mu tohle to ujede. Nebo jeho příběhy jsou založený na tom, že právě měl tento druh potíží a nebo že se po tento ve škole nebo v divadle a podobně s cílem tím pobavit lidi.
Já to nedělám a dělat to nebudu. Stačí, když si o tom řekneme slušnou formou a udělejte si s tím, co chcete. Jako takovou zajímavost o mých kamarádkách, jako je Maria Smolová a její kolegyně, tak si, abychom se u toho taky trošku zasmáli možná, i když to není zrovna Bůh ví, jak inteligentní legrace, tak jako to se stane každému, že mu ujede nějaká taková věc. No a nebude mě vadit i v případě hledání nějaký tý mojí družky to, že jí to taky ulítne a na důkaz toho, že jí to nevadí, když se tu přihodí mě, to může udělat i tak hlasík, jak potřebuje, aby jí nebylo blbě, protože Maria Smolová a její kamarádky si umí krknout a prdnout velice hlasitě, ale to berte jenom jako takovou zajímavost na okraj, která dokazuje to, že jim je jedno, když to udělám já nebo jakýkoliv jiný muž. Akorát, že teda jako jiný chlápek si na to dá pozor a bude se snažit to tlumit. Ale jde o to, že to prostě nevadí, no, na důkaz toho to vtipně tyhle ty holky dokážou tím, že prostě si zatroubí nebo prostě, že si uleví pořádně na hlas, no. Což nemusí dělat, ale dejme tomu, že jo. Takže tak, no. Tak, jak se to povedlo právě, pardon. Pro jistotu. Zrovna tak jsou lidi, jako například já, který když jedí, tak kolem sebe udělají bordel, tak dokázat, že mi to nevadí, nemusíte tím, že uděláte bordel ještě větší, to bychom přeháněli, ale stačí si toho prostě nevšímat. Takže a nejde jenom o mě, ale o kohokoliv. Takže to je věc, kterou si myslím, že už jsme celkem probrali, jako pokud jde o společnost, kde nejsme mezi kamarádama, nebo v divadle, nebo takhle, někde bych to nedoporučoval stejně a zkoušet. Ale jako je to jedna věc, která právě je součástí toho, jak učení se, jak být na sebe hodný, a to je
ignorovat to, že někdo vypadá nebo působí dojmem, který se nám nelíbí moc, protože každý člověk je nějaký a má právo na to takovej bejt. A aby se cítil v pohodě, tak nemá z našeho jednání poznat, že nám vadí to, jaký je. Takže pokud třeba náhodou někdy nejsem třeba na tomto videu oblečený tak, jak by se některým lidem líbilo, včetně toho Martina V, tak tentokrát je to dokonce téměř záměrně, protože důležitý je, jaký jsem, a ne jak působím na svoje okolí. Takže si myslím, že bychom toho mohli nechat. Pokud se vám video líbilo, dejte like, můžete mě odebírat a vedle odběru si zmáčknout zvoneček, abyste dostali upozornění na to, kdy vydám nějaké nové video. To samé bude platit i o kanálech PC a Praha, Batradis a hudba Robina Hronka, rhmusic.org. Děkuji vám a těším se na shledanou. Váš Robin Hronek.